Ahoj, vítejte na mobilne.cz u dalšího videopohledu. Toto je HTC Salsa, nový Facebook telefon s dotykovým displejem s uhlopříčkou 3,4 palců. Na spodní straně máme Facebook tlačítko, které nejenom, že vám dovoluje aktualizovat neustále svůj status a přístup na Facebook, ale dovoluje například, pokud jste na webové stránce, sdílet její adresu s přáteli, sdílet vaši polohu z map, sdílet hudbu, kterou si právě přehráváte a tak podobně. To tlačítko je interaktivní a rozbliká se, kdykoliv se dostanete v telefonu na obrazovku, kterou je například možnost sdílet. Telefon má 600 MHz procesor, 512 MB RAM, 3,4 palcový displej s rozlišením 480x320 pixelů a na zadní straně vidíme 5 MB fotoaparát. Všimněte si modrého designu, ještě hnědý design tohoto telefonu. Samozřejmostí je integrovaná GPS a další funkce, Wi-Fi, HSDPA a tak podobně. Telefon váží 120 gramů. Na pravé straně vidíme spoušť fotoaparátu, vlevo microSD konektor, nahoře vypínací tlačítko. Nic neobvyklého, design je velmi podobný ostatním HTCčkům. To byl v rychlosti pohled na HTC Salsa s Facebook tlačítkem.